Armíne, nesl vám něco opravdu zajímavého. Tuhle knihu jsem našla, když jsem ho poprvé viděla. Pomůže vám to pochopit. Čtěte. Předměty položené do těch truhlic prý mizí kdesi v čase, ale nikdo neví, jak to ovládat. Ale... Armínovi hrozí něco jako smrt. Zkrátka konec jeho života. Musíš nám pomoct. Dokážu to. Slibuji.